Martu Eger a já přivítám naší skvělou průvodkyni, která se nám bude věnovat a my máme možnost si krásně ty kasematy natočit, takže můžeme jít. Tak jdu dopředu. Ano. Tady je nové osvětlení a tam vidíte pohodně. Aha. Občas je možnost hodit po kazamatech pohodně. Tak. O, já to je tak smysl. No, není to. A pak potom pokračujeme dál tam. Ano. Zatím to je osvětlená část, do kterého pustí turistů. Turisty mohou sem hodit za zvláštní vstupní. Tak to je obnovený úplně. Ano. A nahoře jsou, pojďme dále. Až. Pardon? Já potom vám ukážu, jak tady bylo udělané větrání. Tak prostředko už nevypadá tak dobře, všude je osvětlení. A tady jsou ty takzvané hlídací díry, že do nádoby dali vodu a jak na druhé straně začali kopat, takže ta voda označovala, že... Aha, voda se chvěla a podle chvění oni poznali, že se něco děje. Na druhé straně, že chtějí dát střelný prach a pak tady pokud. Ale je tam krásná ukázka, že jak to fungovalo. Tam budeme se vrátit tam na po 5 metrech byly takový ty hlídací místa a tam to je větrání. A větrání chodby hned vám ukážu, tak budu trošku, tady jak jsou ty díry nahoře, tak to jsou větrací díry a ještě když jdeme dále, je taková díra, kde se dá vidět až nebe. Tady nebo po něco dále. Tady už trošku se dá vidět. Pojďte sem. Ale musíte se pohybovat a uvidíte díru. Malou díru. A tady na druhém je větší díra. Ano, je vidět. A tady někde je větší díra. Tady je velká díra. To byly takzvaný větrací. Aha. Ano, je krásně vidět. A druhý způsob všimnout nepřátelé, že tady je buben a na buben dali krášek. A když se tu tak. Takže, ale to je jako středověký způsob, protože tady ještě neměli seismograf nebo a tak dále. To neměli. No a tady na konci, až jak budeme úplně dolů, tak tam, když tu, až potom. Zde se nachází jeden z výstupů. Tady na konci, v době 1596, když znovu přišli Turci, tak vybouchla na oni, no, bacha, tady byl dělat světlo. No tady byla ta velký výbuch. Teďka udělali tento novou chodbu. A tady ta chodba, to vede úplně paralelně, jak ulice do Bolištvánky. Tak to jdeme paralelně. A tady jak budou díry doprava na pravé straně a na levé straně, tak to byly sklepy. Aha. Sklepy domácí, sklepy jako osoby, které tady bydlí nad námi, nebo třeba sklep, restaurace té. A úplně na konci, tak to je úplně nově opravená část, nebo opravená spíš, opravená část. A úplně na konci budeme v ulici Dobu číslo 12. A tam v té budově tam je ta pedagogický oddíl, radní oddíl jako pro děti, tam jsou různé věci. Tak. Ale tady ta konec schodby je zavřená, protože tak už vyjdeme ven. Ale tam jsou taky dveře a ty učitelé, když v létě, když je horko, tak oni chodí tak. Ne z ulice, ale zde je možnost hrad opustit. A
tam se dá vidět, že a zde za mřížema chodba končí. Takže se obracíme a vracíme se zpátky. Je to impozantní podzemí tohle. Bohužel to v České republice nemáme. Tady je taky velká díra, to byste si ani nevšimli. Velká vnitrací díra. A dáho, že tam dali i síť dokonce. Protože... Ano. Tohle se dá vidět, že to byl teďka obnovený. Protože tady ta část, když jste tady byl, tak to bylo úplně zavřený. Ano. Tam na konci byla ta výbuch. Ano, ano. Obnovený. Já si nemohu pomoct, ale když se podíváme na stěnu, tak opět vidím škrábance želízkem a to by naznačovalo, že chodba byla ražena hornickým způsobem. Tady to už, ano. Tady se dá vidět, že je to třeba upravená, odnovená. Tady se nenahlíme toho, to je slepá díra. A ještě tam, jak budou schody, tak my jdeme tady až na konci, a jdeme nahoru, a já vám, ale to už bude venku. A tam je ta takzvaná bašta turecká zahrada, se k tomu říká. Protože tady ta část byla, kde Turci to podkopali a 1596 tady ta část, tady ta vybuchla tam, je památná tabule, kdy se to stalo a ti, kteří umřeli, 50 maďarských vojáků a Stella Kristof, on byl hlavním architektem. Až se podíváte na historii hradu, a to byl Turci. A tady můžeme vidět, ne? Tak, jdeme se podívat po točitých schodech. No, dřív tady to bylo zavřený. Tak, pokračujeme zpátky do tohoto impozantního podzemního bludiště. Tam jsme byli. Hrášek. A já jsem někde četla, nevím, jestli je to pravda, že podle toho, jak pohybovali, to je jenom hodili sem, tak to není pravý, podle toho, jak pohybovali ty hrášky,
tak mohli odhadnout, jak jsou daleko. Takže tu ukázala, jak jsou daleko, nebo jak se pohybuje. Nepřáhlka na druhé straně, to je studek. Není. Není. Nebo dá se to osvětlit, jak chcete? Ne, bez světel je to lepší. No, podle mě taky. A to je nejhorší, když jsou opravili, tak ty světla neudělali takhle, že si to dá zhasnout. Nebo jo, možná, nevím, jestli to teď trochu, že to nechali takhle na noc. Tak. A teďka pokračujeme dál, odbočíme do Chýně. Tady tím jsme vešli. Ano. A my pokračujeme dále. Opět jeden z možných výstupů. A když teďka je 20. srpna, když je státní svátek, tak dělají ty. Tak, moment. Předtím, než odločíme doprava, nalevo bude možnost vylézt do hory. A to je celkem zajímavé, protože trošku je tam taková díra a trošku se tam dá vidět, ale byla jsem tam s dětskama a říkám, kdo je nejodvážnější, ten může tady vylézt. Mámo, malinko doleva. Tak. A vy jste tam vyrazili, protože tam je taky trošku východ. Nebo, není východ, no, to je větrání, no, zajímavý. Já tam nevylezu. Tam možná, že vylezu na vás. Podívám se, že jak se tam teďka vypadá. Ale když třeba hodím z pohodní s dámýma, tak ano. Taky vylezu. Některý tam pošlu nahoru. Ty odvážnější vylezou na spodí. Ne všichni, protože jsou dost vysoké ty spodí. Tato chodba má odhadem 150 metrů. Myslím, že 180. To je zajímavé, když třeba ve tmě tady chodíme, já se ptám, že co myslíte, kolik jsme šli, no. že se to dá, že ten odhad je pomoc další, když jim řekl pravdu, to je zajímavé, jo? Jo, jo. Tak a sestupujeme stále níže. A tady bude doleva, nahoru, oven, takže je tady. Ne, ne, to ještě ne. Ještě ne. Jo, tady vám klíč až potom. Jo, ano, tam. No. Tak, dostali jsme se za dveře a pokračujeme dále. Tady je opět jeden z výstupů ven. Dáváme se doprava. Zde je druhý z výstupů ven. Tak. A my postupujeme stále dolů. Tak. Tady pozor, trošku to klouže. Schody. A zde vpravo je vstup do takzvané vodní chodby. A vlevo kasematy pokračují.
zde je další krátká odbočka. Zhruba 2 metry, malinko šikmo vlevo a pak se ostře chodba zahýbá souběžně tady s tou chodbou hlavní. Kráčím. Musíme dávat pozor, protože na zemi jsou kaluže s vodou. No a ta voda je dost, nechci, aby mi nateklo. Mámo, poprosím tě, rozsvěť naplno. Jak je vidět, tak na dně chodby je poměrně dost vody, nemám holiny, takže to jenom nasvítíme a otočím se a pokračujeme zase zpátky. Vypni to. Vracíme se. Tam je vidět, že chodba pokračuje ven. Vidíme schodiště ven. A teď prosím světlo trošku. Ano, vydržte. Pták Einstein tady letěl.
jsme u východu z Kasemat.